Já zpívám píseň o rose, která se v trávě štytí. Nikdo však na ní není zvědavý. Na první pohled zdálo se, že posluchače chytí. Teď však to vidím víc a víc, že rosa nikoho nebaví. Snad, že je příliš čistá, nebo snad, že studí. Jedna věc je však jistá, píseň o ní. Myslel jsem totiž, v tom je ta potíž, že trocha poezie nikoho nezabije. A proto píseň o rose začal jsem tady zpívat. Na první pohled zdálo se, že chytí. Co už se stalo, stalo se, můžete klidně zívat. Rosa se přesto den co den po ránu na louce zatřpití. Nebo snad, že studí, já nevím. Jedna věc je však jistá, píseň o ní nutí. Myslel jsem totiž, v tom je ta potíž, že trocha poezie nikoho nezabije. A proto píseň o rose začal jsem tady zpívat. Na první pohled zdálo se, že chytí. Stalo, stalo se, můžete klidně zívat. Rosa se přesto den co den po ránu na louce zatřpití. Tak takhle nějak bych si asi představoval černou hodinku. Že si někdy večer někam sednu do koutka. Asi po tmě. Nejspíš sám. A že se velice potichu pokusím nad něčím zamyslet. Nemám na mysli nic konkrétního, prostě nad něčím. Pravděpodobně nad tím, co mě bude momentálně vrtat hlavou, co mě bude tížit, nebo možná těšit, ale spíš tížit. Že si k tomu pustím muziku, že si třeba něco přečtu. Samozřejmě krásného, když už by to byla moje černá hodinka. A samozřejmě něco moudrého. Něco, co má Bohu díky, nebo bohužel pořád ještě platnost. No ale co? Těch krásných věcí je taková strašná spousta v literatuře, v hudbě, vůbec v umění. To by člověk nevěřil, kolik moudrých lidí například už napsalo moudrých věcí. V tlustých spisech, v tenkých brožurkách, v úvodnicích. No a protože tahle černá hodinka vlastně není žádná hodinka, ale řekněme tak 30-minutovka, řekněme tak taková černá 30-minutovka, tak by asi bylo nejvhodnější zamyslet se nad něčím, co bylo sice napsáno velice dávno, ale velice stručně, ale velice
velice výstižně. Tohle například je, to je Karel Čapek, bajky a podpovídky. A tady se třeba na stránce 62 dočteme, co třeba si už v roce 1934 myslela třeba svině o perlách. Br. Co mě to dali do mých pomejí za svinstvo? A nebo vrabec o Slavíkovi. To toho je Slavík. To nás vrabců je víc. Nebo uschlé bláto. Jen tvrdý kámen obstojí, já jsem totiž kámen. Nebo krtčí kopka. Ta modrá špička na obzoru? To nic není. Říkají tomu Mont Blanc. Ploštice. Abyste věděli, já páchnu jménem všech ploštic. Osel. Fuj. Taková vážná doba a třešeň se nestydí kvést. Květ, že voním, že lákám hmyz. Ach, vidíte, o tom já ani nevím. Ropucha. Pokrok? No to se rozumí, že je pokrok. Například já jsem bývala pouhý pulec. Sirka. Pohleďte, já jsem věčný oheň. Štěnice. Nežila jsem nadarmo. Nechávám po sobě řadu potomků. A samé štěnice. Kukla. Slyšte, nastal věk kukel. Hadr na holi. Točit se po větru? To ne, ale musí se jít s duchem doby. Tyran a filozofové. Já budu dělat činy a vy pro ně budete hledat zdůvodnění. Otrok. Poslouchat? To znamená mít podíl na moci svého pána. Ovce. Ať mě zabijí, jen když mě vedou. Jeden z usměrněných. To je báječný pocit, že také já jsem my. Strom. Daleko vidět, to se musí vysoko vyrůst. Kapr. Žádný živý tvor nemůže žít ve vzduchu. Opuka. My, opuka, neuznáváme žádný křemen. Oblázek. Dopracoval jsem se vnitřně až k tomu být oblázkem. Kopřiva. Že je ta zahrada spustlá, ani bych neřekla. Hlemíšť. Například přímka je nesprávná, protože to není spirála. Dřívko ve vodě. Mně bude takový pstruh povídat, jak se má plovat. Takový nedouk. Vždyť on plove proti proudu. A ještě vrabec. Že má skřivan pravdu? Vyloučeno. Pravda je jen jedna. A to vrabčí. A ještě ropucha. Tyhle ty ptáky pozavírat a zpívat budu já. Plch. Jetré tříd tvorstva. Plchové, zvířata a rostliny. Vůl. Tak si říkám, k čemu jsou na světě vlastně jeleni. No. A tenhle výrok jsem například slyšel nedávno v tomto roce. V nepatrné obměně.
Nevyslovil to vůl, ale člověk. A nevrtala mu hlavou oprávněnost existence jelenů, ale umělců. Všech, bez výjimky. Tohle je Beethoven. Tohle je Aškenázy. Černá bedinka. Člověk se narodí a hned křičí. Nikdo mu nerozumí, ale všechny potěšil. Tady jsem já, řve člověk. Přišel jsem žít. Jsem tu dobře. Narodil jsem se u dobrých lidí, ve slušném století. Nevedu náhodou válku. Je tady zrušeno otroctví. Mám správnou barvu kůže. Vhodný původ. Smím dýchat. Tak děkuju. Ale tohle všechno přece známe. Spoustu dalších krásných věcí známe. Říkáme si přece, to se nám líbí. To je ale krása. Nebo to nás dojímá. Ale co dál? Bylo už vytvořeno tolik uměleckých děl ve všech oblastech umění. Pro naše prapradědečky, pro dědečky, pro tatínky, pro maminky, pro nás, pro naše děti. A co se vlastně stalo? Co se v nás vlastně změnilo? Někde uvnitř. Přece když slyším krásnou muziku nebo přečtu krásnou knihu, nebo vidím krásné představení, film, krásný obraz, sochu, východ nebo západ slunce, housátko,
kuře, dítě. Přece pokaždé se znovu ujišťuji, že budu lepší. Prostě jiný. Že nebudu třeba malicherný, závistivý. Že nebudu tak často vraždit. Že budu všechny lidi milovat. No, že budu prostě nový, krásný člověk. A v takovém rozpoložení vyjdu na ulici a obyčejně potkám jiného krásného člověka, který si přímo loudí o to, aby byl zavražděn. Aby ho každý nenáviděl. Aby mu každý záviděl třeba tu jeho bohorovnost a tupost. A tak mi vrtá hlavou, co asi četl ten nový člověk. Co viděl naposled v divadle nebo v biografu. Na jaké obrázky se to dívám. Nebo jakou hudbu to slyšel, než vyšel na ulici znepokojovat jiné, nové lidi. Budit v nich strach, deprese, komplexy, nenávist, chuť k zabíjení a různé jiné nízké pudy. Ale přitom je mi naprosto jasné, že ten člověk, který se na mě tak příjemně usmívá, si myslí přesně totéž. A obávám se, že plným právem. A v takové chvíli je mi obyčejně strašně líto, že stát, myslím každý stát, má sice mnoho různých možností zavřít nás na různá místa. Někdy více, někdy méně odpovědná, někdy více, někdy méně příjemná. Ale nemá už třeba možnost zavřít nás preventivně, samozřejmě taky na státní útraty, třeba do Louvru, nebo do Prada, nebo jiného střediska, prostě někam, kde se sám smeká klobouk. A nechat nás tam všechny mezi krásou tak dlouho, až by nám zašla chuť chovat se k sobě navzájem jako neandertálci. Až by nám zašla chuť podceňovat jinou práci, než je právě ta naše. Až by nám zašla chuť ukazovat svou moc, mnohdy pochybnou, zneužívat svého postavení a povyšovat se z moci svých úřadů nebo funkcí. Nad svého přece plně rovnoprávného a plně rovnocenného partnera, spoluobčana. Tohle je Jaroslav Seifert, Prstýnek. To je kresba Jiřího Trnky. Když Prstýnek mám na dlani, hovořím k němu v ústraní. Na stole svíčka hoří. Pověs mi, perlo samotná, v kterém si byla moři. Však ve věnečku zhaslých rout těžko si může vzpomenout, a proč by vyprávěla. Prstýnku, kdo tě daroval na ruku, jež se chvěla? A byl možná den májový, či pršel, však kdo to ví, a tatínka stáli mění. A šli. Tu ruku s prstýnkem měl asi na rameni. Což mohu věci našeptat, už spí. A může prsten spát. Je tenoučký jak vlásek, už by se byl přetrhl na ruce plné vrásek. A dal jsem jej zas naspátky, až na dno spodní přihrádky do skřínky s kouskem vaty.
spí. Růžičko má voňavá. Spí. Prstínku můj zlatý. Chtěl jsem jenom říct, že možná, že jsme si zapomněli v tom překotném tempu našeho krátkého života. Našeho velice krátkého života. Že jsme si asi zapomněli naplánovat čas potřebný k tomu, aby krása, ať už jakákoliv, měla možnost na nás zapůsobit. A to je, myslím, škoda. To je asi škoda. To je Mozart. Tohle je něčí výrok, který jsem nedávno někde četl a na který si vždycky, když slyším něco krásného, ať chci nebo nechci, musím vzpomenout. Mně je milejší metrák vepřovýho než celá rota umělců.